Ahoj, děti, podíváme se na vyvození číselného oboru 0 až 100, strana 3, cvičení 1. Přečteme si zadání. Napište, o která čísla se jedná, a vyznačte je na číselné ose modře. Jdeme počítat. 10 plus 10 rovná se 20 plus 10 30 plus 9 39. Další číslo.

10, 20, 30, 40, 50, 60, 70 plus 7, 77. Takže to jsme napsali a nyní máme vyznačit na číselné ose modře. Vezmu si modrou a jdu na to. 39. Takže to byly tři desítky. 1, 2, 3. A ještě tady

56, tak to už si najdu na číselné osu, ose zrovna 50 a připočítám 6, 1, 2, 3, 4, 5 a jedna čárečka tady 50. 6, 23, tak 20, 1, 2, 3, 20, 3, 77, 70, 75, 6, 7. Tak celé cvičení. Hotové myslím, že jste si to mohli zapamatovat, možná, že vám třeba paní učitelka ještě nějaké číslo zadá, které máte najít na číselné ose, ale jinak se můžete pustit do samostatné práce.